Ahoj, já jsem Niki a vítám tě u dnešního videa. A dnešní video je takové trochu speciální, protože bych vám konečně ráda představila můj finální nový produkt a to je nový e-book Základy zdravého stravování. To video bude takové úvodní o novém produktu, který jsem pro vás připravila. Je to velmi, velmi dlouhý proces, protože je to plno let zkušeností, vymýšlení a já jsem vůbec nejdřív nevěděla, jak tenhle koncept uchopit. Ale nakonec jsem se rozhodla, že pro ty z vás, které se stravou třeba začínáte nebo se neustále omíláte okolo nějakých diet, jste třeba ve stresu ze stravy, máte pocit, že abyste mohli žít zdravě, tak si jídlo musíte vážit, což není pravda. Takže jsem se rozhodla vytvořit takový koncept e-booku, kterým bych vás chtěla provést tak, jak to mám já, jak jsem já začleněna zdravou stravu do svého života a jak vlastně díky ní můžete i zhubnout nebo mít zdravé tělo, protože vlastně tohle všechno mě strava dokázala s tělem udělat, takže jsem se rozhodla, že bych vám dneska chtěla natočit takovéhle povídací video a zároveň i takové trochu představení tohohle mého nového e-booku, protože abyste prostě věděli, co je uvnitř a co vás případně může čekat. Tak, první asi nejčastější otázkou je, proč jsem e-book pro vás vytvořila. Pokud mě sledujete už nějakou dobu, nebo jste četli nějaké příspěvky o tom, co já jsem studovala, jakýma kurzama já jsem si prošla, tak já jsem si zhruba před 5 lety prováděla kurz nutričního terapeuta, který jsem si prováděla v rámci vysoké školy na fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. A tehdy jsem tak začínala celkově s fitness, s trénováním žen, s různýma skupinovými lekcemi a tak dále. Ale tehdy mě učil takový ten klasický postup, kdy vy si musíte spočítat prostě ten váš kalorický příjem a musíte si prostě udělat ten nižší příjem, než je váš výdej a takovýhle jakoby různý metody, kdy vlastně já jsem fakt jako počítala jídelníčky, každý klient se na míru a vždycky se mi říká, tak dneska k směně musíš jíst tohle, ke svačině tohle, k obědu tohle, tadle a tohle. A já teda musím se přiznat, že já jsem nikdy takhle z trikní dietu nedržela. Jo, je pravda, že jsem držela párkrát pro program Whole30, což je program, který je podle knížky Jídlo na prvním místě, ale tato očista pro mě byla skvělá v tom, že byla na jeden měsíc, já jsem si ji prošla, vzala jsem si z toho, co mě vyhovovalo, ale vím, že to pro mě nebylo dlouhodobě udržitelné, protože nejsem schopná jíst bez sacharidů, nejsem schopná jíst pouze 3 jídla denně, protože to pro mě není zdravý, není to pro mě vhodný a nedávalo mi to dlouhodobě to, co jsem od toho očekávala. To znamená nějakou svobodu v tom stravování. A vlastně jsem si tak jako pak počasem uvědomila, že vlastně já takhle jsem striktně dávala i ty jídelníčky klientkám na míru, ale vlastně já jsem to sama takhle nikdy nedodržovala. Já jsem nikdy nebyla takováhle, jakoby řekla bych, oběť toho jídla. Já jsem si vždycky stravovala spíše intuitivně, z každého stylu nebo z každý, ať už přednášky, kurzu nebo nějaké práce s klientkama, jsem si vybírala to, co mě vyhovuje a skládala jsem si takovou svoji metodu toho, jak vlastně já se stravuju a co mě konkrétně pomáhá, když chci zhubnout nebo co mi pomáhá, když třeba jsem nemocná a chci mít zdravé tělo, tak jsem si prostě sestavila takový svůj vlastní, já nechci říct jídelníček, ale je to spíš takový, jakoby jsou takové rady, kterých se držím a které mi pomáhají udržovat to fit a zdravé, občas i štíhlé tělo. Tak a tím, že vlastně já jsem se rozhodla, že bych to chtěla takhle pojmout, jakoby spíš těma radama a tipama, tak samozřejmě tím, že plno z vás cvičí podle mých videí, tak se ke mně dostává i plno dotaz a prozeb, jestli bych vám udělala jídelníček a jestli bych vás provedla i tou stravou, když se mnou cvičíte. A já jsem teda velmi, velmi dlouho odpovídala na tyhle zprávy, že se omlouvám, ale že výživa není taková ta moje láska na první pohled, že to je prostě to cvičení a že
s tou stravou. Já jsem byla vždycky taková, jakože ano, měla jsem v tom vzdělání, občas mě to bavilo, občas mě to nebavilo, ale to cvičení byla prostě vždycky láska na první pohled, takže proto já jsem se i tady na sociálních sítích zaměřila spíš na to cvičení, na to učit vlastně různé lekce, mít klientky právě na cvičební věci a ne tolik na tu výživu. Vím, že někdo miluje spíš výživu než cvičení, někdo spíš cvičení než výživu a věřím, že tady je plno terapeutů, kteří prostě se zaměřují na jeden určitý směr, ale myslím si, že bychom si každý toho měli trochu projít víc, abychom zjistili, co nám sedí. To, že někdo řekne, že nejlepší je tahle dieta, tak budeme držet tuhle dietu, někdo řekne, že nejlepší tahle dieta, tak držíme tuhle dietu. Myslím si, že to není úplně zdravý pro někoho z nás. Nejlepší je najít, co nám vyhovuje a co nám funguje, protože každý jsme jiný. Každá jsme jiná, každé tělo je jiné a na každého funguje něco jiného. A tím, že i na mě funguje něco jiného, tak jsem se rozhodla vytvořit to, co funguje na mě a dát vám tak tipy ohledně stravy, co mě pomáhá a co by mohlo pomoci i vám. Tím teda, že ke mně chodili plno dotazů, jestli by vám pomáhala se stravou a já jsem tak se k tomu jako hodně jako držela zpátky, jsem si říkala, že nechci být úplně považována za nějakého výživového poradce tady na sociálních sítích, pořád bych chtěla mít na prvním místě to cvičení, tu jógu, tu rehabilitaci a fyzioterapii, ale tím, že vlastně těch dotazů na tu výživu je opravdu velké množství a na jednu stranu není v mých možnostech dělat každému jídelníček na míru a ani to není pro mě preferencí, protože já sama jsem nikdy nedržela nic přesně na míru a přijde mi prostě i pro mě nepříjemný říkat vám, že máte jíst tenhle den tohle přesně a takhle přesně to mít nalinkovaný v rozvrhu. Pro mě to není cesta. Třeba pro někoho z vás, jo, pokud je pro vás cesta mít prostě napsaný přesný počet kalorií, makér, váhu jednotlivých potravin a kdy se máte jíst, tak samozřejmě tohle asi nebude pro vás, ale pokud nechcete být omezováni touhle s tou škatulkou, tímhle s tím vážením, měřením a tak dále, tak si myslím, že třeba ten můj způsob stravování by vám mohl pomoci. Původně já jsem tenhle ten e-book chtěla vydávat ven minulý rok společně s mým cvičebním programem, který je na 8 týdnů cvičím pro sebe, ale nakonec se to nějak nestíhalo, byl to takový velký skluz a pak já jsem se vdávala a pak jsem otěhotněla, takže vlastně jsem vůbec neměla energii na to, abych vám takhle předávala nějaké jakoby tipy, co se týče třeba právě směru, který třeba u mě úplně neznáte. Takže se to opravdu hodně táhlo, já jsem ho měla rozpracovaný už několik měsíců, tenhle e-book, ale pořád jsem nebyla schopná ho dokončit, protože jsem si říkala, tak já tady nechci úplně kázat vodu a pít víno, protože samozřejmě s těhotenstvím bylo hodně zle, jedla jsem úplně jiný věci, než který jsem prostě normálně dřív jedla, takže jsem jako takhle nechtěla doporučovat něco, co třeba aktuálně není, ale teďka už v tom třetím trimestru, když je všechno v pořádku a vrátilo se mi všechno tak, jak bylo dřív, tak jsem se právě rozhodla tenhle program dokončit a taky jsem si říkala, že je takový jako zvláštní, že teďka vám doporučuji nějaký typy toho zdravého stravování, když jsem ve třetím trimestru těhotenství, ale já jsem tohle ten můj, no, jak to říct, takový jakoby zdravý životní styl v té výživě dodržovala už několik let předtím a i minulý rok na jaře, když jsem vlastně hubla do mých svatebních šatů, tak jsem se držela tady tohodle mýho stravovacího návyku a pomohlo mi to schodit pár kilo a i se hezky jako proměnit do těch svatebních šatů a být taková ta hezčí, líp se cítit ve svém těle na léto. Takže to není o tom, že bych to teďka vymýšlela, je to prostě nějaký proces, který dodržuju už několik let. Z každého jsem si prostě vypíchla něco, z každého jsem si vybrala to, co mě vyhovuje a rozhodla jsem se, že bych to tímto e-bookem a tímto způsobem chtěla vypustit i mezi vás, protože pokud tady je někdo, kdo třeba tápe v té stravě a chtěl by to třeba spojit s tím mým cvičením, tak si myslím, že tohle je to právě pro vás. Tak, co to tedy e-book je a kde ho najdete? E-book je vlastně taková
internetová knížka, která vám přijde po zaplacení na váš e-mail v PDF formě a vy si ho můžete buď to takhle vytisknout, jako ho mám já ve videu, a nebo si ho můžete uložit do svého mobilního telefonu a mít ho tak kdykoliv po ruce. To znamená, že kdykoliv si nebudete jistý, tak se můžete mrknout do e-booku v telefonu, můžete si projet jednotlivé zásady, tipy, co já doporučuji a tak dále, a nebo si ho prostě vytisknout do tištěné formy a vpisovat si do něho různé poznámky, podtrhávat si třeba různé věci, které třeba vám fungují, co vám vyhovuje, co vy chcete začlenit a tak dále. Takže já mám vždycky radši tu tištěnou formu, můžete si to vytisknout doma nebo někde v kopírce nebo v práci, je to úplně na vás, ať už barevně nebo černobíle, to je myslím každého věc. Každopádně já mám vždycky radši takhle tu tištěnou formu, takže já si vždycky ty e-booky, co si třeba kupuju někde jinde, tak si je vždycky tisknu. A najdete ho teda na mých stránkách www.nikinamaste.cz, kde vlastně můžete provést objednávku a PDF vám přijde na e-mail. Jenom takové malé upozornění, ten e-book lze stáhnout pouze dvakrát po zaplacení, to z toho důvodu, aby se nešířil internetem, takže pokud si ho objednáte, tak vás poprosím, abyste ho otevírali na počítači, kde si ho stáhnete a uložíte nejen do počítače, ale i třeba na hard disk, případně přidáte do telefonu, protože občas se stává, že si ho někdo koupí, otevře, podívá se na něj a udělá to tak několikrát, ani si toho není vědom a poté už třeba ten odkaz není platný a nefunguje. Tak vás na to jenom takto upozorňuji v tom videu, abyste to věděli. Kdyby se ale cokoliv stalo, tak mi určitě napište, nějak to společně vyřešíme, není to žádný problém. Jenom bych chtěla předejít tady těmhle s těm situacím, kdy občas se to někomu stane a já to musím řešit po e-mailu. Tak, a už se vracíme teda zpátky k e-booku Základy zdravého stravování, který jsem pro vás vytvořila. Jedná se tedy o 36-stránkový e-book, který je plný informací, textu a já bych vám teďka ráda přiblížila, co je jeho obsahem. Takže nejen tady, že najdete můj příběh, co se týče oblasti stravy, ale najdete tam taky třeba, co to je ten e-book zdravého stravování, najdete tam třeba časté otázky, které se mě ptáte, ať už na Instagramu, na e-mailu, ve Facebooku nebo na YouTube. Pak tady máte nějaké tipy pro to, jak dodržovat pitný režim, protože bez pitního režimu bychom nefungovali a nefungovalo by ani hubnutí, ani celkově zdravé tělo, takže pitný režim. Dále tady je kapitola, co ve stravě ano, co ve stravě ne. Pak tady mám kapitolu, jak správně využívat tuky, jak méně sladit, pravidla zdravého stravování a jedení, jak často se stravovat, abyste věděli, jak to, jak třeba často zařazovat jednotlivé pokrmy v denním rozvrhu. Dále tady mám výživu, nějakou suplementaci, kde a co nakoupit, takže nějaké tipy, co vám třeba doporučuju, kde koupit. Potom tady máme rozvrh denního jídelníčku, shrnutí zásady zdravého stravování, velikost porce, to je proto, abyste si právě nemuseli třeba počítat různý makra nebo vážit jednotlivé potraviny, tak jak třeba rozpoznat, jak máte třeba mít velké množství bílkovin, tuku a tak dále. Potom tady mám kapitolu mýty o jídle, to znamená, sepsala jsem takový ty klasický řeči a kéci, co se o jídle říkají, tak je tam různě popisuju a případně vyvracím, abyste věděli, co třeba je a co není pravda. Pak tady mám 10 kroků, jak si udržet hmotnost a něco, co by si měla vědět. K tomuhle e-booku jsem vytvořila i takový mini e-book zdarma, kde jsem vám stručně nastínila takový ukázkový jídelníček, který je na 7 dnů, takže pokud třeba nebudete si úplně jistý, co byste třeba měli jíst ke snídaní, k obědu, večeři, tak jsem pro vás vytvořila právě i bonusovou sekci a to je právě malinkatý e-book, kde vlastně máte ukázku jednotlivých jídel a je to vlastně konstruovaný na 7 dní, takže vy si prostě můžete vybrat vždycky ze 7, když to tak řeknu, pokrmů nebo jídel, který můžete aplikovat snídani, svačinu, oběd, večeři a tak dále. Takže oba tyto e-booky dostanete po zakoupení na váš e-mail v PDF formě, můžete si to vytisknout, já jsem si oba ty e-booky takhle vytiskla do jednoho takové jedné papírové knížky.
Tak tady vám takhle ještě ukážu ten ukázkový jídelníček, který je k tomu hlavnímu e-booku zdarma, takže jenom abyste věděli, jak to vypadá, a ten teda dostanete společně s e-bookem Základy zdravého stravování. Ale asi častá otázka bude, jestli je jídelníček nebo stravovací plán flexibilní, nebo jestli to je na míru. Chtěla bych jenom říct, že to jsou taková obecná pravidla, obecné tipy a rady, tu zdravou stravu do toho života začlenit. Není to jídelníček na míru, upozorňuji na to dopředu, to znamená, pokud máte nějaké problémy, pokud máte nějaké onemocnění, co se týče třeba nějaké cukrovky, diabetes, anorexie, bulimie, záchvatovitého přejídání, nějaké třeba problémy s tlakem, nebo jestli máte třeba nějaké degenerativní nebo neurologické onemocnění, tak tenhle program určitě není pro vás. Je to spíš vytvořeno pro ženy, které jsou zdravé, které třeba se mnou rády cvičí a chtěly by ten zdravý životní styl, hubnutí, zpevnění postavy podpořit zdravou stravou. Takže tenhle ten e-book je teda pro zdravé ženy. Vždy je vždycky lepší cokoliv konzultovat se svým lékařem, než se do něčeho pustíte, ale myslím si, že jsou to takové osvědčené typy a rady, které mě osobně v životě fungují. Nejen teda proto, abych měla zdravé tělo, ale proto, abych i třeba nějak zhubla. Takže tam jsou i takové jakoby typy, pokud chcete hubnout, tak co třeba vynechat, co kdy jíst, abyste právě stihli nějakou danou věc strávit a aby se vám to třeba neukládalo do tuků. Takže takovýhle tipy, rady a informace jsem pro vás sepsala a věřím, že pro vás budou užitečné. Takže jako je to se vším, nelze začít se vším hned, je to postupný nějaký vývoj, takže to, že si e-book přečtete, neznamená, že zítra zhubnete 20 kilo, ale je to o tom, že vy musíte makat sami na sobě, musíte udělat něco pro své tělo a pro své zdraví, takže se do ničeho netlačte a zkuste začleňovat jednotlivé zvyky, typy a rady do svého běžného stravovacího dne nebo života. To znamená, pokud chcete začít, tak třeba začněte s jedním zvykem, ten třeba dodržujte týden nebo 21 dní, až se ho úplně začleníte a nastartujete třeba nový metabolismus, tak poté můžete přijít další zvyk nebo tip, který začlení do toho zdravého stravování a tak postupně začlenil všechny ty jednotlivé kroky a zvyky k tomu, abyste dospěli k tomu zdravému stravování, zdravému životnímu stylu a můžete poté vidět i nějaké výsledky. Není to o tom, že máte prostě ten jídelníček na míru a že prostě po týdnu zhubnete tolik a tolik kilo, tak to nefunguje. Tenhle ten e-book je pro lidi, kteří chtějí žít udržitelně ten zdravý životní styl. Není to o tom, že si dáte na měsíc detox, zhubnete a pak zase jeho efektem přiberete spoustu kilo. Takže je to o tom, že je to dlouhodobě udržitelně a hlavně k tomu, abyste měli nějakou svobodu v tom jídle a neomezovali se, protože svoboda je pro mě jedna z nejdůležitějších věcí v mém životě a proto bych ji chtěla předat i vám. A doufám, že takto, jak je to popsané a jak je to vlastně v e-booku všechno vysvětlené, tak předám i já vám vlastně tenhle ten zdravý životní styl v oblasti výživy do vašeho života. A vy si ho tak budete moci začlenit do svého života a udělat tak něco pro své zdraví, pro svůj dobrý pocit a hlavně pro své já. Tak já doufám, že jsem e-book dostatečně představila, že jste se dozvěděli základní informace, které jsou k tomu potřeba. A pokud budete chtít, můžete se ho objednat na www.nikinamaste.cz a já myslím, že to je asi k e-booku všechno. Pokud vás něco zajímá, tak mě určitě napište, ať už na Instagram nebo na e-mail, a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, posílám hodně zdraví a uvidíme se zase příště. Namaste.